Ahoj lidi, tady je Filip a zdravím vás u třetího videa z naší série Shake and Fidget. Tentokrát 3 postavy Wukonga na S16. Potom budu mít normálně Krillexe. Toho Volinga mi půjčil kámoš a on napíšu. Napíšu prostě a kašlu na to. Potom tady budu mít normálně Krilliho a našeho Filipa. No, tak asi počkám, až mi to najde. Čekaj, natáčím. Tak, dneska se vrhneme na, nebo teď to jako poslední postava. Jdeme na Krillexe, jako vždycky. Tady si dáme arénu, to můžeme. Tak. Běž. Jočuky 78 proti 70. Není to jak fair, ale to se dá dělat. Tak, jdeme na podzemko. Jo, jsem level 70 a máme konečně tady samozřejmý strom. Zkusíme, jenom jen tak. Když vím, že ho nedáme, to 22, mi teprve 70. Už jsem ho zkoušel dvakrát, 3krát. Teď nevím. No, vlastně jako nikdy nedám, dám si quest. Tak. Nic. Tak dáme si tady a jdeme na našeho Filipka. Tak. Arena. Pojď Jaro. Ne, vače. No pojď. Lagi. Moreno. Jak jinak zase jsem prohrál. Dneska vůbec se mi nedaří. Vůbec se mi nedaří arény ani podzemka. Ale za tuhle postavu jsem včera hodně. Můžete zkusit, já pochybuju. No, to nedám. Tak. Falista 7012. Rukavice na více 6. To si nedám, dám si tady. Jdeme na Wellinga. Proszę zdrojny. Tak, na tu. Jo, kámoš mi požádal, že mi půjčí postavu, ale má jednu podmínku. Že mu poděkuju na tom videu. Tak já mu moc děkuju, díky Wellingu. Moc ti děkuju za tuhle postavu, tak ti budu zveřejnovat dál a tedy. No moc ti děkuju. A když bude to furt, tak bys mi takto, když tak půjčoval tuhle postavu, mohl bych za to hodně rád. Hodně moc rád. Hodně. Protože já mám jenom ty 2 postavy, já to neřeším tyhle postavy prostě a děkuju. Nemám k tomu proslov, prostě bude i v příští videu, protože já dneska nemám vůbec za čas, takže to bude jenom taková 5minutovka seznámení s těma 2 postavama a tedy. A zdravím se, to je to nejvideo, a je to takový nezáznam, ale takový, jak bych to řekl, prostě informační, z kterých poděkování za postavy a takovýhle. Tak, abych tu končil, děkujeme, na to dám jako 3. postavu. Mějte se hezky, čau.